průběhu věku se v Bradavickém hradu pochopitelně vystřídalo mnoho různých učitelů, avšak jen o hrstce z nich máme nějaké podrobnější informace. A tak mi přísluší hodnotit jen ty, kteří učili ve stejnou dobu, když Klu navštěvoval Harry Potter anebo jeho přátelé. Jde sice nejspíše o nejlepší školu čar a kouzel na světě, i tak se ale najdou učitelé, kteří si své místo nezasloužili, nebo jejich výuka prostě nebyla dostatečně naučná, zajímavá nebo poutavá. Někteří z nich pak dokázali znepříjemňovat život studentům i mimo jejich hodiny a i díky tomu tu máme rovnou 7 nejhorších bradavických profesorů. Hagrid. Teď možná nebudete souhlasit. Vždyť Hagrid je jednou z nejhodnějších postav příběhu. Pokud jste v nějakém stupidním videu viděli, že to tak není a že by snad mohl být smrtět, prosím, trochu se zamyslete a stačí si přečíst komentáře pod tím videem, kde se dozvíte, jak to doopravdy je. Jeho vztah k většině studentům a ostatním postavám příběhu bohužel nezastíní to, že Hagrid opravdu není ideální učitel. Když pomineme jeho neúplně profesionální mluvu, tak jeho hlavním problémem bylo to, že všeobecně nebezpečné tvory nikdy nevnímal tak, jako drtivá většina kouzelníků. Měl a pořád má sklony dokazovat, že i ti nejnebezpečnější tvorové, jako třeba akromantule, nejsou tak zlí a že při troše snahy, štěstí a úsilí se s nimi dá vycházet a žít bez problémů v jejich blízkosti. Což způsobilo, že některé jeho hodiny vážně nebyly příjemné, a tak se studenti setkali třeba s třaskavými skvorejši a další havětí. No a to, že učebnice, kterou na jeho hodiny potřebujete, vás může pokousat, taky není zrovna zodpovědné a moudré. Na druhou stranu Hagrid má o kouzelných tvorech opravdu obrovské znalosti a pečuje o ně s láskou. Chová jediné stádo testrálu v Británii a měl celkem dobré vztahy s kentaury a to se málo komu podaří. A tak se mu některé hodiny i povedly. Prostě ale nemůžeme přehlížet to, že velká část studentů v Bradavicích na něj nepohlížela jako na dobrého profesora. Severus Snape. Opět to nechápejte špatně. Severus Snape byl opravdu velmi schopný kouzelník a jedna ze stěžejních postav celého příběhu. Nicméně na to musíme pohlížet trochu jinak. Snape rozhodně nebyl úplně ideálním profesorem, když jste nebyli ve Zmiozelu. Ne, že by nebyl v lektvarech odborník, ale jeho vyučovací hodiny ani tak nebyly příjemné. To, že se odehrávali v chladném sklepení, by se dalo přežít, ale to, že profesor lektvaru je očividně stejně chladný jako ta místnost, to už je horší. Navíc, jak už jsem říkal, opravdu dost významně zvýhodňoval studenty s hadem na prsou a málo kdo by si ho dokázal skutečně oblíbit. Dokázal by vám srazit body za něco, za co by je zmiozelským klidně přičetl. Spoustu studentů ponižoval, urážel a málo kdo s ním dokázal vycházet velmi dobře. Takový Neville si dokonce dokázal k němu vypěstovat naprostý odpor, vlastně lépe řečeno strach z něj. Nicméně to, že Snape byl nejodvážnější postavou příběhu a jeden z nejschopnějších kouzelníků z Harryho Pottera, mu ale upírat nemůžeme. Profesor Binns. Tomuto učiteli opět nemůžeme upírat alespoň znalosti. Vždyť on sám je součástí historie, je přece jenom duch. Možná byste tak předpokládali, že někdo, kdo látku, kterou vyučuje, mohl i zažít, vám ji podá poutavě a zajímavě. Kdepak. Hodiny dějin čar a kouzel se díky jeho monotónnímu hlasu a mu mlavému projevu staly spíše noclehárnou, kde si studenti odpočinou mezi hodinami. Snad jen Hermiona opravdu vydrží tohoto průhledného profesora poslouchat. Je to škoda, jelikož historie je důležitá a zajímavá a většinou se právě z ní máme možnost poučit. Bohužel tím, že profesor vám ji prostě nedokáže předat tak, aby vás to také zajímalo, tak dochází k tomu, že třeba takový Harry s Ronem opravdu o historii magického světa nevěděli téměř nic. A oba dva propadli u NKU. Sibylla Trelawneyová. Stará šarlatánka, jak ji několikrát nazvala hlavní trojice, je ve škole také už hezkou řádku let. A to i přesto, že její věštecké schopnosti a schopnost učit nejsou na vysoké úrovni. V Sibylle ale přeci jen vnitřní oko do jisté míry dřímá. Nejspíše proto, že byla vnučkou známé vědmy Cassandry Trelawneyové. Právě věštba Harryho učitelky jasnovidectví je vlastně důvodem, proč si Brumbál vydržoval ve škole učitele, který vede výuku něčeho, co sám ředitel chtěl původně zrušit. Sibylla však právě na pohovoru dokázala vyřknout věštbu, která je jednou ze stěžejných záležitostí příběhu. Nedochází k tomu často, ale když takové chvíli dojde, což pozná i Harry sám, dostane se profesorka do tranzu a to, že konečně skutečně věštila, si nepamatuje. To ale nic nemění na tom, že její hodiny opravdu nejsou výstavní. Doopravdy vás totiž nic nenaučí. V křišťálové kouli, v čajových lístcích a ani v dlaně pravděpodobně nic nevyčtete.
Deník snů si musíte prakticky vymýšlet, abyste uspokojili její nároky. No a to, že zrovna Harry mu věštila smrt téměř při každém setkání, vážně nebylo příjemné. O jejich nekvalitách svědčí i to, že jasnovidectví je jediný předmět, který kdy Hermiona odmítla studovat, a dost výrazně tady tímto oborem magie pohrdá i profesorka Minerva McGonagallová. Kerouvovi. V podstatě máme v magické sedmičce 8 bodů, jelikož se teď bavíme o sourozencích, Alektě a Amicusovi. Přišlo mi ale zbytečné určovat každému z nich jedno políčko v žebříčku, jelikož jejich vlastnosti a způsob výuky byl dost podobný. Pokud jste knihy nečetli, možná ani netušíte, o koho jde. Ti, co se prolouskali i sedmou knihou, ale tuší, že jde o dva Voldemortovy smrtijedy. Ti byli dosazeni do Bradavic jako učitelé v době, kdy školu fakticky pán zla ovládal. Amicus se stal učitelem obrany proti černé magii, no vlastně vyučoval z toho názvu jen poslední dvě slova. Běžnou náplní hodin bylo používání kletby kruciátus na mladších studentech. Jeho sestra Alekta dostala zase místo po Voldemortem zavražděné učitelce studia mudlů, Charitě Burbidgeové. Její nástupkyně se pak snažila studentům vštípit, jak jsou mudlové špatní a zlí a že si nezaslouží místo na tomto světě mezi kouzelníky, ale mohli by jim tak maximálně sloužit. Tito sourozenci dost výrazně narušili život ve škole, protože byli ochotni dávat opravdu tvrdé tresty, a to i mladým studentům, a do křížku se s nimi dostali především bývalí členové Brombálovy armády. Oba dva pak vydrželi ve škole pochopitelně jen necelý rok, do bitvy o Bradavice. Zlatoslav Lockhart. Jelikož jsem tomuto kouzelníkovi věnoval celé video, stejně jako čarodějce na prvním místě žebříčku, tak bude pro vás nejlepší, abyste se podívali na něj, pokud chcete znát celý jeho příběh. Tady ale budeme hodnotit pouze jeho učitelskou kariéru. Lockhart se stal učitelem obrany proti černé magii těsně předtím, než Harry nastoupil do druhého ročníku. Dřív, než se jeho lekce zúčastnil, možná i věřil, že Lockhart je schopný kouzelník a že svou slávu si vysloužil hrdinskými činy. Byť si Harry jejich setkání v Krucáncích a Kaňourech vůbec neužil. Po několika málo hodinách však on, ale i spousta dalších, začínala chápat, že je to pouhý podvodník. Navíc jeho výuka neslučovala se snahou někoho naučit něco užitečného nebo důležitého, ale rozšiřovat svou vlastní slávu. A tak studenti povinně museli číst jeho drahé knihy a testy se skládaly z otázek o něm samém. Třeba jaká jeho oblíbená barva. Světle fialová, kdyby to někoho zajímalo. Lockhart byl také zřejmě nejsebestřednějším člověkem v hradu a měl také potřebu všem ostatním radit a dávat najevo, co on v uvozovkách dokázal. Jediné jeho opravdové nadání na paměťová kouzla se mu ale nakonec stalo osudným a odražená kletba ho navždy umístila do nemocnice svatého Munka. Dolores Umbridgeová. Po přečtení názvu videa vám bylo o prvním místě určitě jasno. Možná i proto, že je na náhledovém obrázku právě tahle Spousta fanoušků světa Harryho Pottera se shoduje, že tuto postavu nenáviděli více než pána zla, a já nemůžu dělat nic jiného, než souhlasit. Tato dáma se objevila v Bradavicích po návratu Lorda Voldemorta. Ministerstvo kouzel v čele s Popletalem se ale snažilo všemožně prosadit, že se nic takového nestalo, a právě Dolores měla být tím, kdo bude tyto pro ně špatné myšlenky v Bradavicích korigovat. Hlavně ale měla možnost co nejvíce znepříjemnit život Harrymu a ostatním studentům. Svůj předmět, obranu proti černé magii, totiž přeměnila na čítárnu. Studenti neskoušeli žádná kouzla, vlastně nedělali nic, jen četli učebnici Wilberta Schmírala, teorii obranných kouzel. Především se ale Dolores postupnými kroky snažila dostat k moci v hradu. Ministerskými vyhláškami znepříjemňovala život nejen studentům, ale i jejím kolegům z profesorského sboru. Dělala inspekce ostatních hodin a zřídila vyšetřovatelský sbor a snažila se studenty donutit donášet na ty, kteří ne vše dodržují tak, jak mají. No a její školní tresty? Nemám vykládat lži. Snad je vám to jasné. Na závěr bych už jen dodal, že ona sama řekla, že děti nenávidí. Jak dobrá to tedy mohla být profesorka? Toto byl můj výběr 7 nejhorších bradavických profesorů. Výběr jsem se snažil založit především na tom, jak probíhaly hodiny jednotlivých učitelů, a snažil jsem se nebrat do úvahy jejich ostatní činy v příběhu. Proto zde třeba chybí Quirrell, jehož hodiny sice nebyly nijak úžasné, ale studentům na nich v podstatě nic nehrozilo a nebyly ani nijak extrémně nepříjemné, dokonce je Harry označil za spíše legrační. Samozřejmě chápu, že někdo z vás by do žebříčku zasadil jiného učitele a já bych proto chtěl vědět, který by to byl, můžete mi to napsat do komentáře a samozřejmě mi to můžete i zdůvodnit. Já doufám, že jste si užili další díl magické sedmičky a pokud ano, tak bych byl velmi rád, kdybyste video ohodnotili lajkem, případně dali odběr u tomuto kanálu
a já budu velmi rád, pokud se společně uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky, Let's Play nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.